cítím nějakou nevraživost. Ne, vůbec ne. Já tam cítím nějakou levárnu. Nějakou kulišárnu. No, já už vím, že to budu nesnášet tohle. Co jako jiného děláš ve svém životě? Nás ale já jsem upřímný vůči našim posluchačům. Australian Open je tenis, že? Ano, to je tenis. Jo. Banán. Protože proč ne? Žabky. Mě tady úplně utlačujete. Tak 11, 12, 13. Tohle je možná ze všech těch 22 dílů ta nejdůležitější informace, kterou jsem se já osobně dozvěděl. To je taková Menzlova kulišárna. Já. In your face! Dámy a pánové, já vás velmi srdečně zdravím a vítám u 22. dílu podcastu Quiz Please. Já předpokládám, že vy, co nás vidíte na videu, si teďka říkáte, co se děje, proč jsme takhle krásně oblečení, proč jsme takoví fešáci a vy všichni, co nás posloucháte jenom v audiu, tak si nás zapněte i ve videu, protože dneska nám to sluší obzvlášť. Moje jméno je Kuba a dneska vás budu provázet první části speciálního finálového dílu první řady podcastu Quiz Please a jako první soutěžící je tady Vojta. Ahoj Vojto. Ahoj Kubo, ahoj všichni posluchači. My vás tady zdravíme z komentátorského stanoviště hokejového zápasu Česko proti USA a doufám, že to dneska bude stát za to. A jako druhým soutěžícím dneska bude Honza. Ahoj všichni posluchači, ahoj Vojto, ahoj Kubo. Určitě si nás pustíte i na videu, protože dneska nám to opravdu sluší, jak říkal Kuba, ale doufám, že nám to půjde i v rámci otázek. Je to tak a taky tady vítám třetího soutěžícího a tím jsem já, protože dneska se tady na sedadle moderátora budeme střídat všichni tři a to znamená, že všichni tři budeme soutěžit. Probíhat to bude tak, že vlastně jednotlivá kola si rozdělíme každý z nás a budeme si dávat otázky navzájem. Budeme se střídat, tím pádem každý z nás bude odpovídat na stejný počet otázek a všechny body, které dneska získáme, tak vydělíme třemi a tolik bodů si bereme do finále. K tomu přidáme naše body, které jsme získali doposavat za celé kvízy a s těmito body půjdeme do finále a finále rozhodne. Finále rozhodne o celkovém vítězi první řady Quiz Please. Cítíte to napětí, chlapci? Velice, to napětí by se dalo opravdu krájet a já samozřejmě doufám, že vyhraje ten nejlepší z nás. Což bych mohl být i já. Což může být i Vojta. A máš Vojto šáňo? Teda nemám, ale tak to ještě spravíme potom o přestávce. Dobře, skočíme tady naproti do hrušky. Jo, ano. Koupíme to nesmírně kvalitní šáňo, které tam určitě mají. Tam budou mít nějaké výborné. A oslavíme to potom. Každopádně, k čemu my ty dnešní body budeme přidávat? Honza si nazbíral 9 bodů za celou první sérii. Já jsem si nazbíral taky 9 bodů a Vojta 3 body. Takže vlastně všechny body, které dneska získáme, tak jak jsem říkal, vydělíme třemi, přičteme k těm našim již získaným bodům z celkových kvízů a s tím půjdeme do finále. Tak jo, poslouchejte nás na Spotify, Apple Podcast, U-Radio Talk a samozřejmě si nás nalaďte i na YouTube. Máme před sebou 3 tematická kola, ten průběh bude dost podobný jako klasický kvíz, jen s tím rozdílem, že my se tady na té moderátorské židli budeme střídat všichni tři. Sledujte nás taky na Facebooku, Instagramu, X-ku, Threads a na TikToku jako Quiz Please a určitě koukněte i na náš web www.quizplease.cz. Tak, začneme tak, že začneme jako vždycky rozehřívačkou. V rozehřívačce každý z nás dostane 60 vteřin a budeme rychle číst otázky, za každou správnou odpověď je jeden bod a dneska se ty body hodí obzvlášť. Rozehřívačka dnes ve finále bude fungovat tak, že já budu mít rozehřívačku pro Vojtu, potom tady přijde Honza, ten bude mít rozehřívačku pro mě, pak na moderátorskou židli usedne Vojta a ten bude mít rozehřívačku pro Honzu. Jo, takhle se prostě protočíme, aby jsme se vystřídali všichni. Jste připravení, teda hlavně Vojto? Já jsem připravený a teďka to myslím opravdu vážně, jak ještě nikdy předtím. Jak nikdy předtím, tak pozor, tak to je, uvidíme, jestli v tom bude nějaký rozdíl. Tak, tak jo, 60 vteřin, rozehřívačka pro Vojtu začíná právě teď. Ve kterém kraji leží město Příbram? Jihomoravský. Středočeský. Jakou barvu má středový pruh na vlajce Lotyšska? Bílou. Správně. Jak se nazývá lehké kolejové vozidlo určené pro přepravu malého množství pasažérů pomocí pumpovacího mechanismu? Pojď dál. Drezína. Drezína. Kolik dvojitých V je v originálním názvu polského hlavního města?
Jedno. Dvě. Odkud říkáme, že uhodil blesk ve chvílích, kdy se stane něco náhle... Z čistého nebe. Správně. Jak byste z němčiny přeložili výraz Bahnhof? Nádraží. Správně. Kolik je druhá odmocnina ze 169? 13. Správně. Jaký je nejrychlejší způsob plavání? Krau. Správně. S kým naspíval v roce 2019 Karel Gott duet Srdce nehasnou? Nevím. Se svou dcerou Charlotou. V jakém příbuzenském vztahu byli věrozvěstové Cyril a Metoděj? Byli to bratři. Správně. Která země získala historicky nejvíce zlatých medailí z mistrovství světa ve florbale? Švédsko. Správně. Kdo stvárnil roli Fotra ve filmu Fotr je Lotr? Nevím. Robert De Niro. A tím nám čas vypršel. A Vojto, to nebyla vůbec špatná rozehřívačka. Tak jsme ve finále, tak si pojďme dát nějaké bodíky. Dobře, tak jo, super. Škoda té drezíny, ty jsi měl úplně kousíček. Já jsem to znal, jako to slovo, já to znám, ale to, já jsem si nespomněl ten správný tvar. Prostě, jo, to byl kousíček, Příbram, Středočeský kraj, ale jinak velmi dobré odpovědi, velmi, velmi, velmi dobré. Mistrovství světa ve fotbale opravdu ovládá dost jako Švédsko. Ve florbale ovládá Švédsko. To jsem já tuhle informaci zjistil při tvorbě téhle otázky, ty jsi očividně věděl. Já jsem ji znal, ano. Já tak, a dokonce já už jsem to jednou měl v kvízu. Jo? Jako zajímavo jsem to řekl k nějaké otázce, protože nebylo to u té otázky, když jsem se ptal na počet dírek ve florbalovém míčku. Je to možné. A já mám pocit, že jsem k tomu právě říkal potom, které země získávaly kolik medailí. Švédsko tam jednoznačně dominuje, druhé je Finsko a na třetím místě jsme my a pak je Švýcarsko. Dobře, dobře. Tolik zajímavosti. Máme to i s výkladem. No ano. Dneska to je opravdu nabité. Tak jo, kolik získal bodů Vojta? Vojta si vysloužil šťastných 7 bodů. No tak uvidíme, co mu to přinese do finále. My se teďka vystřídáme a na moje místo přijde Honza. A jsem tady já. Tady těch výměn tady dneska bude ještě více. Každopádně já jsem tady z toho důvodu, abych dal rozehřívačku pro Kubu. Ta bude fungovat úplně stejně jako ta, kterou jste viděli před chvílí. A já se zeptám, Kubo, jak jsi připraven? Jsem připraven, ale musím říct, že to je dost zvláštní, že jsem ještě před chviličkou seděl na místě moderátora a teďka už se musím soustředit a začít odpovídat. Tak snad to nebude mít vliv na můj výkon. Jo, tak pro mě je to v pohodě. Jo, tak. To jsem rád, to jsem opravdu rád. Řekl ten, který už to má za sebou. Tak. Takže, Kubo, pojďme tě rozehřát. Tvých 60 vteřin začíná právě teď. Jak se nazývá obvykle rajčatový základ podpisu? Sugo. Správně. Jak říkáme česky proteinům? Tuky. Bílkoviny. Mm. Který český botanik zkoumal dědičnost pomocí křížení hrachu? Mendel. Správně. Ve kterém souhvězdí můžeme najít velký vůz? Kozorocha. Souhvězdí Velké medvědice. Jaké základní barvy je barvivo s názvem Indigo? Modré. Správně. Ve kterém městě najdeme Kateřinský palác? V Praze. Petrohrad. Krystal jakého prvku je diamant? Uhlík. Správně. Která propast je nejhlubší propastí České republiky? Macocha. Hranická propast. Za který film obdržel Leonardo DiCaprio Oscara? Revenant. Správně. Který herec stvárnil roli Borata ve stejnojmenném pseudodokumentárním... Sacha Baron Cohen. Správně. Do jaké živočišné třídy řadíme rybenky domácí? Hmyz. Správně. Který ruský autor napsal dílo Revizor? Gogol. Správně. Jaký typ droida je C-3PO ze světa Star Wars? Společenský. Protokolární. A to je všechno, co jsme stihli. Takže máme tady souhvězdí Velké medvědice, protože Velký vůz je samozřejmě jenom částí tady tohoto. Jinak si myslím, že jsi měl všechno dobře. K hranické propasti ještě zmíním takovou zajímavost. Kromě toho, že jde o nejhlubší propast České republiky, je to také nejhlubší zatopené sladkovodní jezero na světě. Dobře. Dobře, a to není Macocha, to je jiná. A to není Macocha. Dobře. Já bych ale taky řekl Macocha, já jsem si myslel, že Hranická propast a Macocha je to samé. Jo, já si to myslím doteď. Každopádně mě v tuhletu chvíli zajímá ne ani tak Macocha, ale kolik bodů nahrál Kuba? 8. Dobrý, hele, spoko. Spoko. No, ale začátek si měl takový kostrbatý, pak se zrozil. Jo, tak tam byla, protože já se nechci jako vymlouvat, jo, vůbec. Ale skvěle si to pustit ze záznamu, vy můžete, my ne. Ale když Honza říká tu první otázku s tím sugem, tak si to na pizzu řekl tak, že já jsem ti vůbec nerozuměl a musel jsem si to zpětně poskládat v hlavě tu větu. Každopádně teda, pokud to tak bylo, tak se omlouvám, každopádně i tak jsme stihli 13 otázek a z toho 8 správných odpovědí, takže si myslím, že tě to nijak nepoznamenalo. Bylo to dobrý, cítím se rozehřátý a připravený na to
vyhrát tohle ultimátní finále první řady. No a já už teďka na toto místo pozvu Vojtu, abych byl rozehřát i já. No a jsem tady já. Pojďme na to. Já rozehřívám koho? Tebe, Honzo, že? Ano. Já už jsem se v tom teďka ztratil. Je to, ano. Je to komplikované, musíme udržovat pozornost, aby jsme to nepopletli, aby to bylo úplně regulérní. Je to tak. Já myslím, že všechno už bylo řečeno, všechno je jasné, tak rovno se do toho pojďme dát. Pojďme na to. Jsi připraven, Honzo? Já jsem připraven, byť teda poprvé vlastně v historii tohoto kvízu sedím na pravé straně, což je pro mě nezvyk. To je pravda. Ale doufám, že mě to neovlivní. Jo, tady to bude vizuálně tak zajímavé pro někoho, kdo se na to bude koukat. Jako vypněte to Spotify a běžte na YouTube, jako ale, fakt ale... tam se dějou věci, kdybyste viděli ty saka, co máme na sobě, to je krása. Fakt, fakt. A to, jako zrovna teďka v moderátorském křesílku sedí takový jako fešák. To je jedno, jdeme dále. To je... Pojď radši rozehřát, Vojto, jo? Jo, jdu na to. Tvá minuta, Honzo, začíná právě teď. Jak se nazývá umění, ve kterém je úkolem dostat se z bodu A do bodu B, co nejefektivněji, co nejmenší... Parkour. Správně. Jak se jmenuje seriál na Netflixu, který pojednává o životě Alžbětě II? Koruna. Správně. Jaké zvíře nemůže skákat na místě? Nevím. Slon. Kolik nosů má slimák? Dva. Čtyři. Kde má kreveta srdce? V zadku. V hlavě. V jaké zemi vznikl Skype? Švédsko. Estonsko. Z jakých hlavních ingrediencí se dříve míchala Malta? Cement, písek a voda. Vápno, voda, písek. O kterých stromech se zpívá v hymně České republiky? Lípy. Borovice. Která země byla největším vývozcem banánů v roce 2019? Nevím. Ekvádor. Jak se jmenuje mobilní aplikace, která umožňuje nahradit kartičku občanského průkazu? E-doklady. Správně. Kolik máme v České republice krajských měst? 14. 13. Jaký je vzorec pro obsah obdélníku? A krát B. Správně. Jaký je vzorec pro obvod obdélníku? A plus B krát 2. Správně. Jak se nazývá matematický zákon pro záměnu sčítanců? Nevím. Komutativnost. Jaká šachová figurka startuje z levého dolního rohu šachovnice? Věž. Správně. Jaké barvivo dodává rostlinám zelenou barvu? Chlorofil. Správně. A další už nestihnem. Tyjo. Stihli jsme 16 otázek. To je úplně, já jsem si všiml, no, že jsme jich stihli fakt strašně hodně těch otázek. Honza si vyškrábal 7 správných odpovědí. Takže jsme všichni jako zhruba stejně rozehřátí. Zhruba stejně rozehřátí. Nejvíc Kuba. Nejvíc Kuba. Aktuální stav je tedy 8-7-7 pro mě. Dobrý. Ale teda jako u některých otázek jsem se jako zapotil. Ale jako byly tam věci, které bych měl vědět, jakože stromy v české hymně. Ale to než ti to dojde, to je úplně. Přesně. Já bych úplně 100% bych teď řekl lípu. Jako fakt. Tak jako pořád lípa je národní strom, takže ano. Chápu, jako odkud to přišlo ten typ, ale jasně, no. Škoda, ta Malta, ty jsi řekl voda, písek a cement, ale je tam teda vápno, byla ta správná odpověď, ale jinak to bylo. Co ty takový stavař? Přesně. Ale jinak to bylo podle mě docela dobré. Jo, já si myslím, že můžeme pokročit dále a sem se vracíš v tuto chvíli, ty Kubo. Je to tak. A na moje místo se vrací Kuba. Máme za sebou rozehřívačku a to znamená jediné. Před sebou první tematické kolo. V tematických kolech to dnes ve finále bude fungovat tak, že první tematické kolo budu mít já, tedy Kuba, druhé bude mít Honza a třetí Vojta. Jinak se nemění nic, 10 otázek na jedno společné téma, každý soutěžící z nich dostane 5, budou se hezky pěkně střídat, ale když jeden z nich nebude vědět odpověď, ten druhý mu může otázku ukrást a získat jeho bod. Pánové, prvním tématem finálového 22. dílu je... Žlutá. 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 Prostě žlutá. To není barva na semaforu. Vydrž ještě, jo? Jo? Ale za rakouskou herská tam byla žlutá a modrá. Jo? A oranžová. Jo. A černá. Což se hodí. Tak jo, jak se cítíte, Honzo, jak se cítíš na žlutou? Já se na žlutou cítím velice, velice dobře. Dobře. Já se taky cítím dobře, ale teďka musím říct, že jak Honza říkal, že poprvé sedí vpravo, tak já poprvé sedím vlevo a je to opravdu jiné. Je to jiné. Je to jiné. Jako já to neznám, protože já ta místa střídám, takže jako pro mě jsou všechna místa stejně dobrá, takže já tuhle zkušenost nemám. Dobře, jdeme na první otázku a v tuhle chvíli máte oba dva 7 bodů, takže já se ptám, kdo začne. Honza. Dobře, já s tím jako nemám problém, ale myslím si, že tady bylo jako etablováno za prvních 21 dílů, že začínat bude Vojta. Já tady cítím nějakou nevraživost. Ne, vůbec ne. Bude začít. Jsi moderátor, Kubo, tak to rozhodni. Já rozhodu první pár Honza, tak necháme to na Honzovi, ono je to asi v podstatě jedno. Tak jo, Honzo,
První otázka na téma žlutá pro tebe. Jaký kód má v desítkové soustavě RGB žlutá barva? Napovím, že tento kód se skládá ze tří čísel od 0 do 255. Je to 255, 255, 0. Naprosto správně. Honza získává první bod z prvního tematického kola. Tak to jestli tak... to budeme hrát takhle, tak nevím, no dobře. Fajn, v pohodě, pojďme dále. Je to kombinace vlastně té služky R jako červené a G jako zelené. Když tyhle dvě dáme do maxima, vznikne nám žlutá, modrou nepřidáváme vůbec, takže ano. Tam je nula. Je to naprosto správně. Vojto, otázka pro tebe na téma žlutá. Která barva předchází žluté nejen na duze na obloze, ale také na duhové vlajce hnutí LGBT? Já věřím, že to je oranžová. A zatím jedeme 100% výkonem. To pořadí těch barev, stejně jako na duze na obloze, tak jako na vlajce hnutí LGBT, je červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá a fialová. Třetí otázka míří Honzovi. Honzo, co v automobilových závodech signalizuje žlutá vlajka? Je to překážka na trati, která částečně nebo kompletně blokuje trať. Dobře, to tak může být, ale co to znamená pro ty řidiče, pro ty auta? Že mají být připraveni na to zpomalit nebo změnit směr. Tam je jedna zásadní věc, kterou si neřekl. A bez té já ti to nemůžu uznat. Vojto? Zákaz předjíždění. Zákaz předjíždění no je přesně to, co je v tom závodě na žlutou vlajku podstatné. Vojta získává bod. Jo, tohle je prostě ta nejdůležitější věc na té žluté vlajce. Vojto, čtvrtá otázka pro tebe. Uveďte alespoň dva sporty, ve kterých se uděluje žlutá karta. Tak samozřejmě je to fotbal a pak bych dal třeba volejbal. Honzo? Já bych řekl, že to je fotbal a badminton. Není to tak. Je to fotbal, házená, rugby a sportovní šerm. Nikde jinde? Já myslím, že ne. Dobře. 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 Můžeme to klidně vygooglit. Já to vygooglím. Tak po chvilce googlení musím dát Vojtovi za pravdu. Žlutá karta se opravdu dává i ve volejbale, to znamená, Vojto, bod pro tebe. Děkuji. Dobře ty, Vojto. Tak jo, žlutá karta se používá v kolektivních sportech, ale i individuálních sportech k signalizaci napomenutí hráče či trenéra rozhodčím za některý méně závažný, nevšak zanedbatelný prohřešek. Žlutá, zatím 3-1 pro Vojtu a pokračuje Honza. Honzo, žluté slunce s 8 paprsky na červeném podkladu, vlajku které evropské země jsem právě popsal. Stačí ti, když ti řeknu Makedonie? Stačí mi, když mi řekneš Makedonie, naprosto správně. Honza snižuje na 3-2. Jdeme na šestou otázku, která míří k Vojtovi. Zatím se vám ve žlutých daří velmi dobře. Jakou společnou vlastnost mají žluté vodorovné dopravní značky? Žluté vodorovné dopravní značky? Ano. Že jsou žluté a vodorovné. To je samozřejmě pravda, ale jo, tak to... nějak tušíš, že ti to jako správně odpověď nemůžu uznat. Honco? Jako já bych řekl, že žluté vodorovné. Vodorovné jsou ty, které jsou na silnici a žluté, jakoby, jako setkáváme se s bílými, to jsou ty odbočovací pruhy. Já bych řekl, že na žlutých se nesmí stát, nesmí se na nich parkovat. Můžu jenom možná akademicky, že mají přednost před bílými? To ano. To je, ale to, ne, to taky není to, ale to není to, na co jsem se ptal. Mm-hmm. Hlavní je to, že jsou dočasné. Aha. Že to jsou dočasné pruhy na cestě, které vlastně neplatí pořád, ale aktuálně. A vlastně ano, překrývají ty bílé, to znamená mají přednost, ale vždycky ty bílé platí jako dlouhodobě. To znamená, když je někde nějaký pruh, který tak má být, tak je bílý, když je jenom dočasný nějaká objížďka nebo tak, tak je žlutý. Tak jo. Zase otázka na řízení, pánové řidiči. Je to tak, nestojím ale na žádné žluté teďka, protože je tam zase sníh venku, takže bych to stejně neviděl. Je to, ať už natáčíme kdykoliv a kdekoliv, tak vždycky venku sněží. Tak. Jdeme na sedmou otázku, která míří k Honzovi.
Honzo, jak se nazývá nebezpečné, virové, krvácivé, horečnaté onemocnění přenášené komáry, které způsobuje rozsáhlé epidemie a četná úmrtí, zejména v oblastech Afriky a Jižní Ameriky, a na které existuje od roku 1936 vakcína? Je to žlutá zimnice. Je to žlutá zimnice. Honza srovnává na 3-3. Žlutá zimnice je v současné době na ústupu. Ročně ale na žlutou zimnici zemře okolo 30 tisíc lidí. V Česku byla žlutá zimnice poprvé diagnostikována v roce 2018. Což je docela zajímavé, že to takhle dlouho trvalo. Spíš jako si myslím, že jakoby takhle dlouho trvalo, než se ta nemoc k nám dostala nějakým cestováním. No ano. No, jako, aha. Takhle jsem to myslel. Jo. Tak jo, osmá otázka, mířící k Vojtovi. Žlutá je také samozřejmě moč. Při jak velkém naplnění močového měchýře obvykle vzniká u člověka potřeba močit? Dávám ti toleranci 50 ml. To je dobrá otázka. A já si tipnu, že by to mohlo být 500 ml. Honzo? OK, já bych měl úplně stejný typ jako Vojta, takže já tipnu o něco méně, já řeknu 400 ml. Chlapci, je to výrazně méně, je to 150 ml. Okay. Aha. U člověka vzniká potřeba močit při naplnění močového měchýře 150 ml a při 200 ml se močový měchýř vyklene nad stytkou sponou. Pánve, náplň močového měchýře obvykle nepřesahuje 500 ml. Takže 500 ml už je jako, kdy už člověk jako prostě fakt se kroutí. Jo. Tak ale trefili jsme tu horní hranici. Jo, trefili jsme tu horní hranici. Jo, ale já jsem se ptal na tu hranici, při které vzniká ta potřeba se jít vyčurat. Jo, dobře. To jsme netrefili, no. Nevadí. Honzo, devátá otázka. Typicky žlutým ovocem je samozřejmě banán. O jaký typ plodu se v případě banánu jedná? Já si tipnu, že to je bobule. A opravdu to je bobule. Bobule je z botanického hlediska dužnatý nepukavý plod, který neobsahuje tvrdou pecku, takže banán do této kategorie opravdu spadá. Stav 4-3 v tomhle kole a poslední bod může získat Vojta, ale taky mu ho může ukrát Honza. Desátá otázka. Břehy kterých třech zemí omývá Žluté moře? Nevím. Japonsko, Korea, Čína. To byl postupné, ale... Už něco řek. Honzo? Já bych řekl, že to je Čína, Vietnam a Malajzie. Je to Čína, Severní Korea a Jižní Korea. Žluté moře je vlastně takový ten záliv u korejského poloostrova, který sousedí právě s Čínou. Své jméno získalo Žluté moře podle písku, který charakteristicky zbarvuje jeho vody a který má svůj původ v mohutném toku Žluté řeky. A my máme za sebou první tematické kolo, ve kterém jste mi utekli, kluci. Ale to je proto, že jsem nesoutěžil. Vojta má aktuálně 10 bodů, Honza má 11 bodů a já jsem si ponechal svých 8. Ale já mám tu výhodu, že mám v můj prospěch ještě další dvě tematická kola. Tak jo, máme před sebou, jak se vám líbilo žluté kolo? Mně se žluté kolo velice líbilo a byly tam zajímavosti. Jo, nějaké body jsme uhodli, takže to je vždycky plus a pojďme dále. Dobře, pojďme dále a dalším kolem, které nás čeká, je bonusové a to typovačka. Tentokrát jsme se na pozici moderátora nevystřídali, to se stane až v průběhu typovačky. Každý z nás má dvě otázky pro zbylé dva, to znamená, jich budeme mít více než obvykle. Obvykle jich máme 5 a tentokrát jich bude 6, ale každý z nás vlastně bude odpovídat na 4 z nich. Budou to otázky s číselnou odpovědí. Kdo odpoví blíž, to znamená, kdo napíše číslo, které je blíž správné odpovědi, tak získává bod. Témata se nám budou střídat, budou různá. A já se ptám, pánové, vy už máte před sebou připraveny tabulky a chtěl bych, abyste mi napsali, kolik let má francouzský prezident Emmanuel Macron.
Já jenom připomenu, že Emmanuel Jean-Michel Frédéric Macron se narodil 21. prosince. Je to francouzský prezident, politik a bývalý investiční bankéř. Od srpna 2014 zastával funkci ministra hospodářství, na kterou po dvou letech v srpnu 2016 rezignoval, aby se mohl věnovat své kampani pro volbu francouzského prezidenta v roce 2017, ve které posléze uspěl. A já se ptám, pánové, co jste napsali, Honzo? Já mu typuji, že mu je 45 let. Vojto? Já mu typuji malinko více, 52. Ani jeden typ není vůbec špatný, ale jeden z vás je téměř přesně a to je v tuhle chvíli Honza, protože Emmanuel Macron má 46 let. Honza získává mladý prezident. Vodíček, mladý prezident. A on má i, myslím, výrazně starší partnerku, že? Má. To bohužel nevím, kolik má ta jeho partnerka. Ona, myslím, byla jeho učitelka, dokonce kdysi. Je to možný, tenhle typ vztahu není úplně neobvyklý, jo, tímto zdravím všechny učitele. Jo. A všechny francouzské prezidenty. Jdeme na moji druhou a poslední otázku v typovačce, kterou tady budu pokládat, a já se vás ptám, pánové, jaká je frekvence otáček u běžné gramofonové desky typu LP a chci ten údaj počet otáček za minutu. Já jenom doplním, že dlouhotrvající deska, zkrátky LP, vlastní termín pochází z anglického long play, je jeden z typů gramofonové desky. Její průměr činí 30 cm, obyčejné LPčko obsahuje zhruba do 50 minut stereofoně zaznamenané hudby, nebo až do 80 minut mluveného slova, ale mě zajímá, jak rychle se taková gramofonová deska točí. Vojto, co jsi napsal? Já jsem napsal 12. 12 otáček za minutu. Ano. Honza napsal? Já jsem napsal 20 a myslím si, jako, že ta odpověď může být buď jako překvapivě málo, nebo překvapivě hodně a nemám fakt jako nejmenší tušení, jak to vyhodnotit. Máte doma gramofon, pánové? Nemáme. Také ne. Já mám doma gramofon, ne, že by mi to k něčemu bylo, ale možná bych tipnul o trošku lépe, protože správná odpověď je ve prospěch Honzy. A to je 33,3 otáček za minutu. Celkem rychle. Celkem rychle se točí takové LPčko. No a to byly dvě typovací otázky, na které obě dvě správně odpověděl Honza. Tím pádem mu můžu pomaličku předat tady štafetu a další dvě typovací otázky má na řadě on. A jsem tady já se svými dvěma typovačkami, které mám pro chlapce připraveny. A máme tady první otázku, když máme to finálové kolo nebo finálový díl naší první řady, tak moje první otázka je, kolik hodin a minut obsahu Quiz Please bylo k dnešnímu dni zveřejněno a ptám se na hodnotu, včetně otázek dne. Si. A mám tentokrát možnost říct pár zajímavostí o podcastu Quiz Please. Ty bláho. Poprvé jsme začali uvažovat o vzniku tohoto podcastu v únoru 2023. Přes léto 2023 jsme natočili první pilotní díl, kde jsme si vyzkoušeli, jak by to mohlo vypadat. A původní název, o kterém jsme uvažovali, bylo Easy Quizy. Nicméně tento název už byl zabrán a tak vznikl název Quiz Please, tak jak jej známe teďka. A pro všechny posluchače, kteří jenom poslouchají, tak tady prostě se vaří Kubův mozek v přímém přenosu. Kuba rudne, ale ještě vůbec nic nenapsal. Já se snažím to nějak spočítat, ale to je strašně těžký. Tak i pro tebe, jim, když ty to jako stříháš. Jo, já, jako moje díly mají kolem hoďky, Honzovi díly mají kolem 2 hodin. Já bych tě poprosil, vzhledem tomu, že to je typovačka, tak jo. Tě poprosím o nějaký fundovaný tip. Dobře. Tak, a máme tady první tip. Já poprosím Vojtu, aby přečetl svou odpověď. Já typuju 29 hodin 5 minut. A poprosím Kubu, aby přečetl svůj tip. Já jsem napsal 25 hodin, ale vlastně je to nakonec úplnej tip, protože jsem se snažil na to nějak logicky přijít a vůbec se mi to teda nedařilo. Takže, Kuba se na to snažil logicky přijít, snažil se to spočítat, nakonec to musel vzdát a něco střelit a střelil to téměř přesně, protože k dnešnímu dni bylo zveřejněno 25 hodin a 26 minut obsahu. Dobře, tak to už je vlastně takový dobrý maraton, kdyby si to člověk chtěl dát celé dohromady. Honzo, prosím tě, můžeš mi říct, jak jsi to počítal? Já jsem to počítal, takže jsem si otevřel Excelovou tabulku a tam jsem opravdu psal poctivě
hodiny, minuty a vteřiny každého dílu a každé otázky dne. Co, a pak jsem si dal jako sumu a tam je to spočítáno. No to chápu, to chápu. Ty jo. A co jako jiného děláš ve svém životě? To je hrozně dobrá otázka. Připravuji další otázku do typovačky, kterou se dozvíte za chvíli. No tak pojďme na ní. Pánové, má otázka zní, jaká je hodnota takzvané Archimédovy konstanty? Zatím vám řeknu pár zajímavostí o tomto čísle. Je to iracionální číslo, tudíž nelze vyjádřit zlomkem. Je to číslo transcendentní, tudíž není kořenem žádné algebraické rovnice s racionálními koeficienty a samozřejmě je pojmenováno po Archimedovi ze Syrakusy. Mě však nezajímá, po kom je pojmenováno, ale jaká je jeho hodnota. A pánové už tady začínají střílet svoje první tipy. Uvidíme, jak moc budou fundované. A už je máme napsány. Takže já poprosím tentokrát jako první Kubu, aby přečetl svůj tip. Já jsem napsal číslo 4. Já jsem napsal číslo 2,3. Tak, já vám můžu ještě o tomto čísle říct jednu zajímavost, a sice, že podle řecké abecedy je značeno písmenem pi a je známo také jako Ludolfovo číslo. Aha, to znamená, že jeho hodnota je 3,14 a blíže je tudíž v tuto chvíli Kuba. Ale že tě to napadlo taky. Mě to napadlo, ale nenapsal jsem to. Ne, nenapadlo mě to vůbec. Vůbec si to nenapadlo? Já jsem počkej, 3,14, Vojta měl 2,3. Tudíž Vojta je o 0,8 a ty seš... Ano, Vojta je blíže. No, počkat, tam to je hrozně těsně. Já to teď počítám v hlavě, ale je to těžké. Omlouvám se za to, vážení posluchači. Ale když bychom vzali 3,14, tak do 2,3 je to 0,3. Já to počítám přesně. 0,86. Teda, no, ne. Jo, 0,86 a do 4. Ano, 0,84 je vzdálený Vojtův tip. No. A tvůj tip je vzdálený... 0,86. Jo. Takže o 0,02 je blíže Vojta. Tak děkuju, aspoň za tenhle ten bodík. Já jsem chtěl napsat 4,1, tak to bych byl ještě dál. Ale ty jo, takhle těsně... To ne, no. To jsme tahle ale těsno... přitom jako na první pohled se tvůj tip zdal lepší. Jo, na první pohled se zdal lepší. Já se omlouvám, ale teďka opravdu po přepočtení všech desetinných a setinných míst musím uznat, že to má Vojta správně. A už po druhé jsem vlastně dostal bodík do klína zpětně. Ano, ano. Mě tady úplně utlačujete. Ne, to tak vůbec není, Vojto. To tak není. Ale taky jsme mohli to přejít a ty bys si toho nevšiml a mohli jsme jít dál. Jo, a tak potom by tam určitě někdo napsal něco do komentářů. Je to tak. Jakože... Napište nám něco do komentářů, cokoliv. Zvyšujete nám tím dosah. Tak. A taky nás sdílejte. Jo, děkujeme. Díky. Každopádně teďka už nezbývá, než na toto moderátorské křeslo pozvat Vojtu, který má jistě také zajímavé typovačky. Jsem tady opět já a rovnou pojďme na první otázku. Pánové, jaký je celkový price pool Australian Open 2024? Částku prosím uveďte v australských dolarech. Jenom jako vyslovím takovou teorii, že Australian Open je tenis, že? Ano, to je tenis, jo. Abych ti to samozřejmě řekl. A price pool jsou ty celkové peníze, které se rozdělují mezi všechny hráče. Všechny hráče, kteří se zúčastní, úspěch. Přesně tak. Já vám prozradím, že australský dolar má v tuto chvíli hodnotu asi 15 českých korun. A jedná se o první z nejprestižnějších tenisových turnajů. Letos se hraje od 8. do 28. ledna. V tuto chvíli tento turnaj ještě probíhá, takže netušíme, kdo vyhraje. Vítěz bere přibližně... Vítěz bere vše. Vítěz nebere vše, bere 3 miliony 150 milionů těchto dolarů. Vy už máte své tipy, takže co jste napsali? Tak začneme Honzou třeba. Já jsem neměl fakt jako nejmenší tušení, takže já tipnu, že jako za 25 mega bych to jako odehrál ten Australian Open. Jo, tak jasně. A ty, Kubo? Já jsem tipnul 76 milionů, ale já si myslím teď, že to je blbost, protože když si říkal, že ten vítěz bere 3 nebo kolik miliony, tak si myslím, že tolik jich nebude, takže si myslím, že Honza je blíž. Tak já vám v tuto chvíli můžu prozradit, že je to ještě více, takže nejlepší nebo lepší tip v tuto chvíli má Kuba. Ta hodnota je 86,5 milionů australských dolarů. V přepočtu je to skoro 1,3 miliardy korun. Ono, když si jako vezmete, že vlastně tam se jednak hraje mužská dvouhra, ženská dvouhra, pak jsou debly, je tam smíšený debl, je tam ženský debl a mužský debl, tak vlastně těch hráčů tam je opravdu dost a vlastně každý, kdo se tam vůbec dostane, tak nějaké peníze za to získá. Takže ono se to vlastně, jako, byť se to zdá jako fakt velký balík peněz, tak se to potom rozdělí. Kuba získává tím pádem bod v této typovačce. A pojďme na mou druhou otázku. A já se zeptám, jaký je price pool v dnešním finále Quiz Please. To je dobrá otázka.
No to pojďme vymyslet. No, to je, víš co? To je to šáňo z té hrušky. No, to je to šáňo z té hrušky. Občas tam se tam zajdem. No, jo. V pohodě úplně. Jsem ve špatné kariéře. Druhá otázka, pánové. Kolik bylo registrovaných trestných činů v Pardubickém kraji v roce 2022? Jak když jsi řekl registrovaný, tak jsem prvně myslel, kolik bylo registrovaných partnerství. Ne, já jsem se ptal na trestné činy. Ne, on se ptá na trestné činy, ale kde? V Pardubickém kraji. Ano, v Pardubickém kraji. Proč? Protože proč ne? Za rok 2022. Za rok 2022 a než napíšete své tipy, tak já vám mohu prozradit, že v tomto kraji bylo ve zmíněném roce 2022 celkem 4426 dopravních nehod a 808 požárů, než by vám to k něčemu bylo. Žilo zde celkem 528 761 obyvatel, z toho 261 290 mužů a 267 471 žen. No a vaše tipy už jsou napsány, tak co jste tam dali? Teďka se zeptám první Kuby. Já jsem napsal 8800 trestných činů. Dobře, a co ty, Honzo? A já jsem si řekl, že takové jako 3 trestné činy denně by mohly být, takže zhruba nějakých 818. Dobře. I nyní je blíže Kuba, protože celkem tam bylo registrovaných 5230 trestných činů. Takže i zde získává Kuba nějaké bodíky a po typovačce je aktuální stav, kdy Kuba má 11 bodů, Honza má 12 bodů a já mám 11 bodů. Takže zatím je to velmi vyrovnané, nicméně stále nám tam utíká to jedno tematické kolo, takže ve kterém Kuba ještě nesoutěžil, což je až děsivé. Jo, tak 11, 12, 13. Ano. Jak to ani pořád? Ne, 11, 12, 11. Ano, 11, 12, 11. Ano, dá se to říct i třeba 12, 11, 11. No a jdeme na druhé tematické kolo a tady se objeví za malou chvíli opět Honza. A tato znělka a výměna moderátora před kamerou znamená jediné. Máme tady druhé tematické kolo, ve kterém tentokrát budou proti sobě soutěžit Vojta a Kuba. Bude fungovat úplně stejně jako to první. Čeká nás 10 otázek na jedno společné téma a můžou si je navzájem krást. A vás určitě zajímá, jaké to téma jsem do dnešního finálového dílu zvolil. Je to Jan, Vojtěch a Kuba. Wow, to jsou apoštolové? To nejsou apoštolové, jsou to takový 3 fešáci, kteří společně mají jeden podcast. Ty jo. Já se zeptám, jak se na toto téma cítíte? Tak já věřím, že tak třetinu odpovědi bych mohl vědět na 100%. Ty jo, třetinu na 100%. Ano. Já teda si nejsem vůbec jistý, já totiž se bojím tady tohle. Já tam cítím nějakou levárnu. Nějakou kulišárnu. Nějakou kulišárnu. Já myslím, že už to bylo trochu nastaveno tím tou konstantou 3,14, která byla před chviličkou v Honzově typovačce, že Honza to dneska připravil tak nějak kulišácky. No necháme se překvapit. No, tak já, jo. Já úplně teďka si představuju, jak on obepisuje všechny naše kamarády a ptá se na nějaké pikantnosti a tady tohle. Přesně, představuji si, je prostě čtvrteční večer, už je pozdě, Honza už má sečtené všechny délky všech dílů, quiz please, tabulka je hotová, Excel uzavřený a říká si, co budu dělat, budu otravovat jiný lidi. Tak jo, já si myslím, že můžeme s klidným svědomím jít na to. Teďka je aktuální skore 11-11, takže já se zeptám, kdo z vás začne? 11-11 mezi námi. Ano. Aha, já si myslím, že já mám 12, ale to je jedno. Dobře. Ne, je to 11-11. Ty máš 12. Já mám 12. Ok. Začnu já. Dobře. Nenecháme toho Vojtu začínat. Dobře. Tak jo. První otázka z tematického okruhu. Jan, Vojtěch a Kuba pro Kubu. Kubo. Jane Grubeš a Honza Mikulka, to je dvojice českých youtuberů, kteří natáčí převážně edukativní obsah pro turisty. Jak se jmenuje česká mutace jejich kanálu? Myslím, že se jmenuje Kluci z Prahy. A myslíš si to správně. Anglická verze jejich kanálu je samozřejmě Honest Guide. Ve svém obsahu upozorňují převážně na různé podvody, nepoctivé směrnárny, ruličkáře, skořápkáře a jiné turistické pasti. V roce 2021 byl Janek Grubeš jmenován ministrem zahraničí jako vyslanec dobré vůle. Takhle až. Jo, a taky broj proti tomu trdelníku, což si paradoxně myslím, že prodejům trdelníku jenom prospívá. Pojďme na druhou otázku. Jinak takhle, kluci, Janku a Honzo, kdybyste chtěli přijít tady k nám, budeme hrozně moc rádi. My víme, že kvízy máte rádi, protože každý rok mají
kvíz, co se stalo v tom roce 2023, ano. 2022. Takže pokud se chcete s námi zakvízovat, tak přijďte a my vám zavaříme mozky. Přesně, určitě, přijďte. Vojto, druhá otázka pro tebe. K přípravě tohoto tradičního českého jídla se používají hlavně kroupy a houby. Podává se hlavně na Štědrý večer jako polední jídlo. O jaký pokrm jde? Hřib hnědý z kroupy. Jo, takže to není ta správná odpověď? To jsem si myslel. Vojto, tady to mě teďka zamrzelo, protože to jídlo se jmenuje Kuba, že? Ano, Kuba to věděl naprosto přesně, to jídlo se jmenuje Kuba. A nezapomínej na to, jaké je téma. To by ti třeba trochu pomohlo, že správná odpověď není hřib hnědý. Jo, tak to se omlouvám. Ne, to se neomlouvej. Podává se hlavně proto, protože neobsahuje žádné maso a na Štědrý večer je samozřejmě doporučováno držet půst. Známe také různé varianty, například z rýží, která je známá jako rýžový Kuba. Samá sympatická jídla. Hlavně jako mě to teďka mrzí z toho důvodu, protože teď poslední Vánoce, jak jsme na jako první svátek vánoční, byli u tety v jejím jako novém domě a ona to tam jako připravila. No, takže se máš za co stydět. Druhá ale věc je, že mě jako to absolutně ne, jako nechutná, no, to je jako houby. Já to nevím, jestli to tetu. Ne, jako teta vaří výborně, jenom prostě to, za to nemůže jakoby její kuchařský ale to, že tam jsou ty houby. OK. Dobře, pojďme na třetí otázku, která je pro Kubu. Kubo, Český Červený kříž uděluje za určitý počet bezpříspěvkových odběrů krve ocenění. Já se ptám, jaké? Zlatý Vojtěch. Zlatý Vojtěch to není, ale zeptám se našeho Zlatého Vojtěcha, jestli zná odpověď. Není to ocenění Jana Janského? Já ti to uznám. Jmenuje se to medaile profesora Jana Janského. Okay. Máš první bod z tematického okruhu. Tak to jsem Jan Vojtěcha Kuba. Tak Jan Janský, on to objevil čtyři krevní skupiny. Ne, on objevil tu čtvrtou, nikoli čtvrtou, všechny. Jo, tak ano, ano. Přesně tak. Uděluje se bronzová za 10 bezpříspěvkových odběrů, stříbrná za 20 a zlatá za 40. Potom ještě uděluje Český Červený kříž, takzvaně Zlaté kříže. Třetí třída je za 80 odběrů, druhá třída je za 120 odběrů a první třída je za 160 odběrů. Já se zeptám, pánové, jestli darujete krev? Jo, daruju. A teda říkáš, že za 20 už něco je? Ne, za 10. Za 10 už něco je? Už za 10 už něco no, je. No, tak 10 to už za chvilku budu mít. A já nedaruju. Já jsem taky nedaroval. Mě jehly nedělají dobře. Mě taky jehly nedělají dobře, takže nedaruju, ale jsem zapsaný jako dárce kostní dřeně v tom registru. Já bych chtěl jenom pro záznam podotknout, že mě jako taky já to nedělám, protože by mi jehly dělali dobře. Jo? Takovej nejsem jako to uchyl. Kuba prostě chce medaily. Ne, to jsem zjistil až teďka, že ji můžu vyhrát. Ne, dělám to, protože mi to přijde správně. Dobře, takže pojďme na čtvrtou otázku, ano. Která možná bude správně, možná ne. Čtvrtá otázka je pro Kubu. Ne, pardon, pro Vojtu. Vojto, který český ministr si vysloužil nelichotivou přezdívku Ken? Vojtěch, jak on se jmenoval? No, to je ministr zdravotnictví, co byl v období covidu, přesně vím, ano. Jak je, ale já nevím, jak se jmenuje příjmením. Já to nevytáhnu. Nevytáhnu to. Já ti to takto nemůžu uznat. Já vím, no. Jo, já normálně jsem to měl úplně stejně jako ty, ale v poslední vteřině, když si řekl, že to nevytáhneš, tak jsem si vzpomněl. Jmenoval se Adam Vojtěch. Jmenoval se Adam Vojtěch, to je naprosto správně. Sakra. Kuba si připisuje už třetí bod z tematického okruhu Jan Vojtěch a Kuba. Jinak bych chtěl podotknout, že to je přesně ta kulišárna, že to vůbec není o nás. No. Každopádně pár zajímavostí. V letech 2017 až 2020 byl 20. ministrem zdravotnictví, poté rezignoval. Poté v roce 2021 se opět stal ministrem zdravotnictví 24. a v roce 2022 se stal velvyslancem ve Finsku, kterým je to dnes. Trafika. Trafika, je to tak. A máme tady pátou otázku, která je pro Kubu. Mhm. Ačkoliv se to nezdá, Kuba sdílí jméno s jedním argentinským fotbalistou a trenérem argentinské reprezentace. Tento fotbalista je obecně považován za jednoho z nejlepších světových hráčů všech dob. S kým sdílí Kuba své křestní jméno? Argentinec? Ano. Tak řeknu Diego Maradona. A řekneš to naprosto správně. Ale kde s ním sdílím křestní jméno? Já jsem jako Diego. Protože Diego je španělská verze jména Kuba, jména Jakub. O, tak. Wow.
Tak, okay. Tak tohle je možná ze všech těch 22 dílů ta nejdůležitější informace, kterou jsem se já osobně dozvěděl. Každopádně debutoval v 15 v týmu Argentinos Juniors. Kromě toho, že byl skvělým fotbalistou, kterému se přezdívalo Zlatý chlapec nebo Boží ruka, byl také závislý na kokainu. Dokonce prý, aby prošel protidrogovými testy, musel za něj občas čurat do zkumavky někdo jiný. Tedy až poté, co naplnil těch 150 ml, aby se mu muselo jít čurat. Jo. OK, no zajímavý. Tak jo, máme tady šestou otázku, která je pro Vojtu. Vojto, tento světec z rodu Slavníkovců byl pražským biskupem, misionářem, je patronem Visegrádské čtyřky a druhým českým patronem. O kterého světce jde? Tak já doufám, že to je svatý Vojtěch. A doufáš naprosto správně, je to skutečně svatý Vojtěch. Slavníkové. No, já bych po tobě, kdybys to měl špatně, typoval svatého Jana. Jo, jasně. Svatého Kubu ne. Je také znám jako Adalbert, v roce 988 opouští české země, mimo jiné i kvůli konfliktu mezi Slavníkovci a Přemyslovci. V roce 992 se vrátil, ale opět odešel, což mu zachránilo život před vyvrážděním Slavníkovců. Je mu zasvěcena katedrála svatého Víta, která se oficiálně jmenuje katedrála svatého Víta, Václava a Vojtěcha. Aha. No, to jsou nesmírně zajímavé věci, Honzo. Nesmírně zajímavé věci. A pojďme na nesmírně zajímavou otázku číslo 7, která je pro Kubu. Kubo, svatojakubská cesta vede ke hrobu svatého Jakuba staršího ve Španělsku. Ve kterém městě tato pouť končí? Santiago de Compostela. To je úplně naprosto přesná odpověď. První doložená pouť byla v roce 951, kdy vykonal francouzský biskup Le Puy. Větší zájem o tuto pouť však nastal až po roce 1982, kdy ji vykonal papež Jan Pavel II. A v roce 1993 byla tato pouť zapsána na seznam světového dědictví UNESCO. Takže se tam prošel papež a najednou tam chodí. Přesně tak. Mm-hmm. Jakmile to prostě spopularizuje nějaký influencer, tak na to naskočí všichni. OK. Máme tady osmou otázku, která je pro Vojtu. Vojto, o životě a smrti svůdníka pojednává tato opera Wolfganga Amadea Mozarta. Tato opera je považována za jednu z nejlepších oper všech dob. Hlavní postava této opery sdílí jméno s mou maličkostí. Já se ptám, jak se tato opera jmenuje? Pro Elišku. Úplná blbost, nevím. Pro Elišku je úplná blbost. Ještě jednou ten skladatel byl něco. Skladatel byl Mozart. Skladatel byl Wolfgang Amadeus Mozart. Tak já si myslím, že to je Don Giovanni. A myslíš si to úplně přesně. Získáváš další, tentokrát je už šestý bod v tomto tematickém kole. Dona Giovanniho můžeme z literatury také znát jako Dona Juana. No. Obojí jsou ekvivalenty jména Jan. V Praze, kde Mozart operu dokončoval, můžeme najít stejnojmenný hotel, který je mu jakoby věnován a inspirován. Co tam? Je tam hromada fotek z natáčení filmu Amadeus. Já myslím, hromada fotek s Mozartem. OK. A máme tady devátou otázku z tohoto tematického okruhu, která je pro Kubu. Mm-hmm. Kubo, Vojtek byl adoptovaný zvířecí člen 22. zásobovací roty dělostřelectva 2. polského armádního sboru během druhé světové války. Účastnil se bitvy o Monte Cassino a dosáhl hodnosti desátníka. O jakého savce šlo? Tak já předpokládám, že to byl pes. A nepředpokládáš správně. Oh, okay. Vojto, jaký savec byl Vojtek? Druhé, tak nabízí se kůň. Není to ani savec, ani kůň. Byl to medvěd. Medvěd. A do dnešních dnů má tady tahleta 22. zásobovací rota ve svém emblemu medvěda, která nese prostě nějakou výbušnou pumu. Jeho oblíbené pamlsky byly ovoce, syrupy, med anebo pivo, které dostával za dobré chování. Jedl společně s vojáky a také s nimi spal. Nerad spal sám a tak, i když později dostal vlastní bednu na spaní, tak chodil zpátky za vojáky a tulil se s nimi. Druhou světovou válku přežil a zemřel až v roce 1962. Moment. Bavíme se o nějakém fiktivním dílu, anebo jako je to tohle skutečnost? Ne, tohoto je skutečnost. Tohoto je opravdu jako reálná historická postava, která se účastnila druhé světové války. Takže jako medvěd takhle.
Ano. Plnil rozkazy. To je jak... Pil pivo, tulil se s vojáky. Age of Empires prostě, když tam vycvičíš medvěda a pošleš ho a ti to tam vybije. Takže 9. otázka skončila bez bodu. Uvidíme, jak na tom dopadne 10. otázka, která je pro Vojtu. Vojto, tato léčivá bylina má fialový až červenofialový květ. Reguluje funkci jater, ledvin a obsahuje vápník nebo vitaminy K a C. O kterou bylinu, nářečně známou jako lucerka, jde? Vojtěžka. Ty jo. Ano, je to Vojtěžka a Vojta si připisuje třetí bod z tohoto tématického okruhu. Můžu říct, že bych řekl to stejné, co ty, úplně stejnou jistotou, jako jsi to řekl ty. Dobrý, no. Každopádně teda tematický okruh Jan, Vojtěch a Kuba dopadl z 9 body z tohoto tematického okruhu. 6 z nichž má Kuba a 3 z nichž má Vojta. Dobře. Dobře, jaký je aktuální stav? Jdeme teďka na přestávku, tak, jestli se nepletu. Ano, teďka jdeme na přestávku a do přestávky jdeme s následujícím bodovým skore. 17 bodů si získal Kuba, já zůstávám na 12 bodech, protože jsem si žádný bod nepřipsal a Vojta se dostává na 14 bodů, takže to máme stále opravdu velice vyrovnané. A teďka, jak už Kuba napověděl, nás čeká krátká přestávka. Partnerem podcastu Quiz Please je Moravskoslezský kraj. Děkujeme. Jsme zpátky po přestávce a to znamená jediné, máme před sebou třetí bonusové kolo, kterým je Top Ten. V Top Ten vždycky jeden z nás dostane za úkol vyjmenovat 10 věcí podle zadání. Když jich vyjmenuje přesně 10, tak získá 5 bodů. Když vyjmenuje 7 až 9, získá 3 body, 4 až 6, 1 bod a pokud méně, tak bohužel bez bodu. Jelikož moje rozehřívačka mířila na Vojtu, tak mojich top ten bude mířit na Honzu. Potom se prostřídáme. Honzo, jsi připravený? Jsem naprosto připravený. Na své odpovídání máš 60 vteřin a já po tobě chci. Vyjmenuj 10 nejvyšších hor České republiky. OK. Sněžka. Ano. Samozřejmě obvěsli. Ještět? Ještě je 11. Ještě je 11. Dobře. Lysá hora? Správně. Klínovec? Správně. 3. Vysoký Valach? Ne. Není, bohužel není Vysoký Valach. Já neznám hory České republiky. Takže... Jak jsi měl, Kubo? Fakt, až takhle? Pojď, až ještě, takhle. Pojď, ještě jednu, když dáš, tak máš aspoň bod. Králický sněžník? Králický sněžník, správně. Jo, mám jeden bod. Uf, nejsem za úplného debila. No. Jo, jsem já. Pojď ještě. Králický sněžník, Jeseník? Jeseník je pohoří. Jo, Vysoký Jeseník, Nízký Jeseník, Červený Jeseník. Čas, ne. Vypršel. Ano. Honzo, kde je pradět? No jo, kde je pradět? V tom Jeseníku, no. Který Honza zmiňoval. Tak jo, Honza si tady vyškrapkal jako opravdu doslova na poslední chvíli a s velkým vypětím všech sil jeden bodík za 4 vyjmenované hory, no ale tak pojďme si je teďka připomenout. Na prvním místě tady Sněžka, 2 pradět, 3 Králický sněžník, ten zazněl, 4 Plechy, což je nejvyšší hora Šumavy, 5 Lysá hora, ta zazněla, 6 Smrk, také tady u nás v Beskydech, hned zatím Kněhyně, zase Beskydy, 7 místo, 8 místo Klínovec, ten zazněl, 9 místo Velká Deštná v Orlických horách a na 10 místě je Čerchov, což je nejvyšší hora Českého lesa. Vojto, byl bys na tom líp? O něco určitě. O něco určitě. Honzo... Jako nedal bych, dal bych 7. Dobře. Dal bych 7 asi. 7 by ti stačilo na 3 body. Ano. Smrk mě mrzí, ten jsem ještě mohl dát. Pradět mě mrzí, ten jsem mohl dát. Jo. Smrky Kněhyni bych 100% řekl. A potom ještě něco, no to je jedno. Je to fuk. Honza si za svoje 4 správné vybrané nejvyšší hory zasloužil 1 bod a já ho teďka zvu na mé místo. A máme tady za sebou další výměnu v moderátorském křesle, už nás jich nečeká mnoho, už jenom pár, ale tato výměna proběhla, protože já teďka v tuto chvíli budu dávat top ten Vojtovi. A pro naše posluchače, kteří nás poslouchají na Spotify, proč jste to ještě nepřepli na YouTube? Říkali jsme to na začátku. Kdybyste to přepli, tak byste viděli, že mezi našimi soutěžími se objevila rekvizita z hrušky. Je to náš
prize pool, který si jeden z nás dneska někdo odnese domů. Jeden z nás někdo. Ano, jeden z nás si tady tuhletu lahev odnese domů. To bouchnem tady. Ale také si odnese titul vítěze první řady, což jo. Si myslím, že ještě o něco více. To je hodně velká prestiž. Je tady Šáňo, budou potom bublinky, těšíme se na to. Každopádně, abychom měli o co hrát, abychom si to Šáňo mohli získat, tak pojďme na to top 10. Já se tě zeptám, Vojto, jsi připraven? Pojďme do toho, jsem ready. Tak jo, tvá minuta začíná právě teď a tvým úkolem je uveďte stanice patřící pod televizi Novu. TV Nova? Ano. Nova Sport? Ano. Nova 2? Nova 2 to není. Fanda? Ne. Nova Art? Ne. Nevím, nová reality show? Ne. Nová reality? Nová... Nová cinema? Nová cinema nova tam je. Nová cinema... Máš tři? Nova? Novo jsi říkal. Jo. Já jsem doufal, že si u toho vzpomenu na nějakou další... Fanda, není už, ta už není, že? Ne, to jinak. Nova Action, díky. Nova Action, ano, máš čtyři, jo, máš první bodík. Máš jeden bod zatím. No, pak je tam určitě nějaká další. Nova Sport 2? Nova Sport 2? Nova Sport 3? Ano. Nova Sport 4? Ano. Nova Sport 5? Ne. Sakra! Ty bláho, to je... Potřebuješ ještě jeden, že aspoň? Potřebuješ jeden, aby si měl... Ne, máš 7 teďka. Jo, tak to je výborný! Vojta to Šáňo otevře ještě před koncem našeho dnešního kvízu. Každopádně teda zmínil si 7, zazněla Nova Sport 1, Nova Sport 2, Nova Sport 3, Nova Sport 4, zazněla Nova Action, Nova Cinema a o slovo se hlásí Kuba, přebám, že to chceš doplnit. Jo, ještě určitě Nova Gold, Nova Fun. Ano. A ještě nějaká? Ano, ještě ti zbývají dvě. Ještě dvě, tak to už bych nedal. Ještě je Nova Lady. Jasně. A mezinárodní kanál Nova International. OK. Jo, 7 dobrý. No 7 tak protože jsi prostě vyškrábal prostě 4 sporty, jako. To jsem ani netušil, jsem vůbec netušil. Já bych se normálně zastavil Nova Sport 2 a tím bych skončil. A to je, to jsou 4. Ano, no, jsou 4 sporty. Taky jsem to nevěděl, ale jsem to zkoušel prostě. Jo, oni si prostě řekli, že 2 sporty jsou málo. No tak protože mají rádi sport, Honzo, z toho bys měl vzít příklad. Nevezmu. Dobře. Každopádně já teďka tady v tuto chvíli pozvu na moderátorské křeslo Vojtu, který má také jistě nějaký zajímavý top 10. Prohodili jsme se a mně nezbývá nic jiného, než dát můj pokyn k vyjmenování 10 položek a míří to na tebe, Kubo. Jsi ready? No, doufám, že ano. Dobře. Takže pokyn pro tebe je, jaké jsou nám známy druhy papíru podle české Wikipedie? Minuta začíná teď. Jo, tak to je v pohodě. Jako velikosti? Druhy papíru. Druhy papíru, jako takže ruční papír? Ne. A4? Ne. Dobře, já musím zjistit, jak to... No, já už vím, že to budu nesnášet tohle. Jaký druhy papíru? Tak je bílý papír. Dejme tomu, že kancelářský. Kancelářský je jeden z těch. Dobře, potom je ruční papír, jsem říkal, že? To ten není. Tak, kancelářský, potom je tiskařský papír. To je ten kancelářský, no. No, ne, ano, ne, to, pohodě, pojď dál. Máš to pevně uchopené, Vojta. Ano, ano. Druhý papíru, jaký, karton. Ano. Čtvrtka, jakože tvrdý papír. Ne. Skicák. Ne. Nebo milimetrový papír. Ne. Čtverečkovaný. Ne. Já to nenávidím tohle, fakt. Já to neznáším. Ne. Tak já ti možná teda řeknu... Mně napadl ještě jeden a to je asi toaletní papír. Toaletní papír je tady, ano. Hej, běžte do h***. A pak mě ještě napadá cený papír? Ne, ten není. Já vám asi řeknu teda, co podle té české Wikipedie jsou druhy papíru. První je teda xeroxový, offsetový nebo kancelářský papír, to jsem ti teda uznal s přimhořeným okem jako bílý papír, ale dejme tomu. A pak si řekl teda ten karton, jo, to ano. No dále tady máme fotopapír, tiskový fotopapír, křídový papír, recyklovaný papír, novinový papír, termopapír, strukturovaný papír, samopropisovací papír, takzvaný kopírák a nakonec ten toaletní papír. Já už se k tomu nechci vracet. Já mě se zase jako
pokazil život. Ne, tak to tak neber. Každopádně, Kubo, ty jsi v top 10 nezískal žádný bod. To, vlastně to si už teďka můžeme říct. To si můžeme říct. To jsme tak nějak tušili. To si můžeme říct, no. A aktuální stav je, že já mám 17 bodů, Honza má 13 bodů a ty, Kubo, máš 17 bodů. Ale máš k dobru ještě jedno tematické kolo. Stejně tak, jako ho mám k dobru já, bych chtěl říct. Jo. Samozřejmě, ale jo, ale jakože vůči mě, víš, já jsem to tak rovnával. Honzo, ale ty teďka Vojtu vůbec nezajímáš, jo? Ty tady vůbec v téhle hře nefiguruješ, vlastně tady teďka soutěžím já s Vojtou. Je to tak. O toaletní papír. O to, no, ne, o tady tuhle flašku našeho Šáňa. No a my jdeme do třetího tematického kola. Pánové, bojíte se? Jako potom top ten, to strašně. Já jsem se taky bojím, protože víme, jakým způsobem tvoříš otázky, takže jsem si nastudoval v přestávce všechny faktoriály do čísla 10. Pojď do nás. Měli byste se bát, protože téma třetího tematického kola je strach. OK. Tak teď jsem se popravdě o trochu méně přestal bát. Jo, dobře, tak uvidíme. Kdo bude začínat? Čím jsme si to vždycky takhle rozhodli tak sami? Teďka má, ale to jsme si rozhodli vždycky sami, protože vždycky byla bodová shoda. Která nyní není? Která nyní není, Honza má aktuálně méně, takže bude začínat Honza. Pojďme rovnou na první otázku. V první otázce se ptám na psychický stav emočního napětí, který se dostavuje před události pro nás nějak významnou a důležitou. Jak nazýváme strach z neúspěchu a veřejného ponížení? Strach z neúspěchu a ponížení. Ježíš Maria, to mi připomíná prostě všechny případy, kdy jsem holku zval na rande na střední škole. Já bych řekl úzkost. To není správně, Kubo. Já myslím, že ten termín, který hledáš, je tréma. A to je správná odpověď. Jasně. Kuba získává svůj první bod. Pánové, jste trémisti? Já jsem trémista, ale jenom jakoby pokaždé, když něco dělám poprvé. Jo, že jsem třeba i před prvním jako dílem Quiz Pilis měl trému, ale jakmile to moje tělo jakoby pochopí, že to je rutina, tak ta tréma není. Jak kdy, jak u čeho? Když je něco jako fakt velkého, prostě něco významného, co mám třeba moderovat nebo tak, tak jo, tak trému mám trochu. Nebo když mám stand-up, prostě před stand-upem mám vždycky strašnou trému. Ale zase častokrát se vyskytuju třeba na jevišti nebo někde něco dělám veřejně a trému už nemám. Takže jak kdy? OK. Pojďme na druhou otázku. Kubo, snížení rozumové kontroly chování, emocionální rozhodování nebo tendence k extrémním reakcím. Jak nazýváme psychologický jev, který se projevuje spontánním, nekorigovaným chováním davu nebo jedinců, u kterých došlo k porušení duševní rovnováhy? Mě jenom nic nenapadá. Nevím. Honzo? Já bych řekl, že ten termín, který hledáš, je davová psychóza. Ne, hledal jsem termín panika. Aha. Panika. Tak panikařit začneme za chviličku, až budeme jo. Mít po 9 otázkách jenom jednu správnou odpověď. Každopádně teď už strach mám. Já si myslím, že to se nestane. Myslím si, že nějaké body za chvíli přidáte. Pojďme na třetí otázku. Honzo, z čeho má strach jedinec, který trpí ofidofobií? Ofidofobie, já si to zkouším nějak jako odvodit. Já bych řekl z pachu. Není to správně. Já si to taky zkouším odvodit a taky to nebude správně, ale zkusím to. Je to strach z otevřených prostor. Nikoli, pánové, je to strach z hadů. Aha. Ofidofobie. Ofidofobie je strach z hadů. U lidí trpící ofidofobii je pocit úzkosti a strachu vyvolán při pohledu na hady a nezáleží na tom, jestli jsou v teráriu, televizi na fotce nebo je najdete ve volné přírodě. Dobře. Jak jste kamarádi z hady? Jako takhle, kdybych ho našel v přírodě, tak strach asi mám, ale jako v teráriu mi nevadí. Mě nevadí ani v přírodě, teda jako nikdy v životě jsem se nesetkal s žádným hadem, který by mě nějak jako ohrožoval, to jako ne, ale hadi mi opravdu nevadí. A hlavně bych si hrozně, jak jsou takové ty zážitky, jak si člověk dá na sebe toho velkého hada, to bych chtěl zkusit. Tak ani... do tohohle bych já teda vůbec nešel. Já to mám asi stejně jak ty Honzo, že v teráriu mi nevadí, když se na ně mám jako koukat takhle, ale jako jinak k ním vůbec blízko nemám. Teda. Ne, jako dívej se, takhle, jako já jsem vlastně hada jednou jako kolem krku měl a to mi jako nevadilo, protože vím, že to je jakoby v nějakém jako řízeném a kontrolovaném
daném prostředí. Ale jakoby v té přírodě, protože já jakoby nepoznám, jaké jsou prostě druhy hadu. A teďka, když potkáš jako v přírodě prostě toho hada, tak prostě nevíš, že je nebezpečný, není nebezpečný. Takže tam by mi jako vadil v té přírodě. Jo, já jsem teda jednou hada přejel na kole v Černé hoře a to vůbec příjemné nebylo. Nevadí. Já myslím, že ani pro toho hada. No, ale pro mě to bylo více nepříjemné. Vážně? Jo, vážně, myslím si, že jo. Myslím si, že jo. A hlavně já si myslím, že jak se prostě říká, jako, že jako to zvíře z tebe má větší strach než ty z něho, tak možná v té Černé hoře z tebe měl jako větší strach on, než ty z něho. No, já jsem se fakt bál. Každopádně nech těmu země lehká. On to normálně přežil, odpelzil se dál. Aha, tak jo. Jdeme dále. Čtvrtá otázka. Kubo, jak nazveme nadměrný nebo až nereálný strach z jednoho nebo více druhů hmyzu? Tak já to zkusím odvodit insektofobie. Nikoli. Já to zkusím také odvodit a řeknu entofobie. A to je správně. Je to entomofobie. Entomofobie se u vás může vyvinout, pokud zažijete traumatický zážitek s hmyzem. Může se ale vyvinout během života sama od sebe a je to vcelku běžná fobie mezi zvířecími fobiemi. Jo, já nemám rád hmyz. Ale ne, že bych z něho měl fobii, ale fakt jako obecně nemám rád hmyz. Já, jako mě třeba hmyz vůbec nevadí. U nás jsem jakoby takový ten odstraňovač pavouku já, ale co mi jako vadí a z čeho strach mám, jsou jako včely a vosy a tady ten jako píchavý hmyz. Jo. Tak včely mi nevadí, vosy nemám rád. Jo. To jsou takové svině. Přesně, vosy jsou svině. Jsou to svině. Jdeme dále, pátá otázka. Honzo, jak se jmenuje ústřední strašidlo v hororovém příběhu s názvem To? Ježišmarja, já jak to řekneš, tak prostě budu vědět. Ektoplasmos. Ne. Ne, já nevím. Not even close. Já předpokládám, že odpověď clown ti nestačí. Nestačí mi clown. No a já žádnou další. Ježišmarja, já jsem si spletl. Jo, dobře, já si vím. Takže tvoje odpověď je teda clown. Já nic víc než clowna nemám. Samozřejmě. Můžu? Pojď. Je to Pennywise? Je to Pennywise, samozřejmě. Takže ale nikdo bod nezískává, toho clowna si vzpomněl pozdě. Ano. Autorem románu to je Stephen King, příběh se dohrává ve fiktivním americkém městě Derry. Jak jsi přišel na svůj ektoplasmozum? Ne, já jsem si to totiž spletl s jiným hororem, a sice s hororem Věc. Aha, ok. Ale tam jsem věděl, že to byla prostě jako nějaká hmota, tak jsem prostě jako střelil. Jo. Mea culpa. Nevadí, zatím každý máte jeden bod. Kubo, o kterém americkém autorovi se hovoří jako o zakladateli hororového žánru? Já zkusím Alfred Hitchcock. Není to tak. Autorovi? Autorovi. Já řeknu Edgar Allan Poe. A to je správná odpověď. Honza získává svůj druhý bod v tomto tematickém kole. Byl mimo jiné výborným vypravěčem, který ve svých povídkách hojně využíval prvky napětí a právě hororu. Nejznámější díla Jáma a kyvadlo nebo Zlatý brouk. V roce 1836 se oženil se svou 13-letou sestřenicí Virginii. Krásná doba. Pro ní to musel být dost horor. No, jako dává to docela smysl. Pojďme dále. Sedmá otázka směrem na Honzu. A já se ptám, která kapela nahrála píseň Fear of the Dark? Já tuším, že to je Iron Maiden. A to je správná odpověď, anglická heavy metalová kapela založená v roce 1975. Kapela je velmi známa nejen díky své hudbě, ale také maskotovi Eddiemu, který si objevuje na obalech všech alb. Jo, já bych chtěl říct, že tady u té otázky se stala jedna věc, která se stává poměrně často, že já vlastně hrozně moc ti přeju, abys to věděl, abych nemusel já nic vytahovat. Protože si říkám, to je taková ta věc, kterou by lidi vědět měli. Ale já ji nevím. Takže doufám, že to Honza řekne správně, abych já nemusel říct prostě Nirvana. Jo? Jenže já ti dám takový tip, když to jako nepojmenuješ ten jev, tak to nikdo v životě nepoznal. Ale já jsem upřímný vůči našim posluchačům. Jo, hele, vlastně další otázka je velmi podobná. Budu se opět ptát na kapelu. Takže ono to nakonec dojde k tomu. Jo. Neboj, to se vůbec neboj. Podobná otázka tedy následuje. Tentokrát se ptám na kanadskou rockovou skupinu založenou v roce 1992. Frontmanem kapely byl až do roku 2013 Adam Gontier. Jak se jmenuje skupina, která ve svém stejnojmenném albu nahrála píseň Scared? Tak je to tady, já řeknu Limp Bizkit. To není správně. Takže počkej, kanadská kapela vznikla v roce 1992, nahráli album Scared a byl tam nějaký... Album se jmenuje stejně jako Three Days Grace. Já si typnu, že to bude Three Days Grace.
Vojta se teďka pro naše všechny posluchače drží za hlavu, protože Honzovi tak jako lehonce naznačil správnou odpověď. Vojta se stále stydí, drží se za hlavu a já se hrozně omlouvám. Tak to se stane asi, prostě. Takže asi toto kolo bez bodu. No to se... Honzo, přišel bys na to? Je nějaká šance, že bys na konci řekl Three Days Grace? Ne. Jako reálně bych na to absolutně nikdy nepřišel. No tak jako prostě to je asi fair, jako tohle ti nedat ten bod za to. Tak tady to je chyba, která se stane tak jednou za celou sérii. Jo, a tak... Doslova. A moc se to omlouvám. A teda, Honzo, fakt bys na to nepřišel. Ne, jo? Fakt bych na to nepřišel. Tak to máš bez bodu. Je, jaké překvapení. Tak ještě pustil ten zvučák. In your face. Ne, to se moc omlouvám. Kapela se teda jmenuje Three Days Grace. Nejznámějšími hity jsou Never Too Late, I Hate Everything About You nebo Animal I Have Become. No a to je asi všechno, co vám k tomu v tuto chvíli řeknu. Chtěl jsem toho říct víc, ale už to šlo. Devátá otázka. Honzo, kdo se bojí, nesmí do lesa? Kolik procent celkové rozlohy České republiky pokrývají lesy? Bez tolerance. Tolerance 3%. Jo. Já jsem si říkal... To by bylo... Jak jsi o ní ale řekl? Ne, tak jako to fakt bez tolerance by to byla hrozně těžká otázka. Dobře, já si tipnu, že by to mohlo být 37%. Ne. Já si tipnu méně. Já řeknu 30%. A Kubo, jsi v toleranci, je to 33%. Ty jo, takže on za jenom o jeden strom. O jeden takže strom. Kuba získává... Z kterého se dělá papír. Nepřipomínej mi to už. Kuba získává svůj druhý bod. A prosím pěkně, jdeme na desátou otázku, která jde taky za Kubou. Strach ze jména jen zvyšuje strach z jeho nositele. Kdo pronesl tuto větu a v jakém filmu? Já tu větu samozřejmě úplně znám. A normálně si nemůže vybavit. Strach ze jména, jen zvyšuje strach z jeho nositele. Potřebuješ úplně konkrétní film? Mhm. Mm. Tak v tom případě nebudu říkat nic, protože nechci Honzovi poradit. Honzo. OK, já už nemám komu radit. Já samozřejmě tu větu taky velice dobře znám. A já si fakt jako prostě tipnu, že to řekla Hermiona Grangerová, ve filmu Harry Potter a Kámen mudrců. Já myslím, že to řekl Brumbál. Řekla to Hermiona, ale bylo to Harry Potter a tajemná komnata. Takže shit. Takže těsně vedle. Oh shit. Jo, jako já jsem slyšel ten hlas prostě té české dabarky. Já jsem viděl, že na 100%, že to je Hermiona, ale neviděl jsem v kterém filmu. No, každopádně klasicky otázka z Harryho Pottera, kterého všichni velmi dobře známe a nevěděli jsme správnou odpověď. Dámy a pánové, my jdeme do finále. Za každé tři body, které jsme získali v tady tomhletom finálovém díle, si odneseme jeden bod do finále a k tomu budeme přičítat celkové body za všechna vítězství, které jsme získali v předešlých epizodách. To znamená, já jsem zatím získal 17 bodů a do finále si tím pádem nesu 5 bodů a k tomu přičítám 3 za své celkové vítězství, do finále jdu tedy s 8 body. Stejně tak Honza získal 16 bodů a do finále si nese 5 bodů, plus navíc přičítá 9, pokud se nepletu. Ano. Takže Honza bude mít ve finále 14 bodů, které bude moct rozsázet. Kuba získal 19 bodů a to znamená, že do finále si nese 6 bodů plus 9 za celková vítězství a to je 15 bodů. Takže 15, 14, 8 jsou body, 14, 8. Které sázíme do finále. Myslím si, že můžeme jít na to. Tak můžeme jít na to. Tak, tak finále za malou chvilku. Ve finále, stejně jako v ostatních epizodách, dostane každý ze soutěžících finálové okruhy předem a bude si moct rozsázet své získané body. Jelikož jsme ve finále, tak budeme muset rozsázet úplně všechny body. Hmm. To znamená, že pokud nikdo neodpoví ani jednu správnou otázku, tak má 0 bodů. Ano. Ano. Takže se může stát, že bude i remíza, pánové. Snad ne, tyjo. To byla strašně smutná remíza. To bych se musel otočit a dělit, hodně to nechci. Smutné. Jo. Pánové, okruhy, které jsem se pro vás připravil já, jsou žvíkačky okay. A zámky. Žvíkačky a zámky.
Já jsem si pro vás, pánové, taky připravil dva okruhy, až usednu na moderátorské křeslo. Tím prvním okruhem je zlato. A tím druhým okruhem je Pokémon. Cio. Honzo, Pokémon. Co máš ty pro nás? A já jsem si pro vás také připravil dva zajímavé tematické okruhy. Prvním z nich je voda. A druhým z nich je Kanye West. Kanye West. Ano. Já si tady píšu Kanye West. Jo. Západní Kanye. Dobře, tak teďka my si rozsázíme naše body mezi čtyři tematické okruhy a musíme rozsázet všechny. Tedy. Musíme rozsázet všechny. Mhm. Jak se cítíte, pánové, na tady tohleto? Je jako to... já mám silná finále, takže doufám, že tomu bude tak i dneska. Jo, dáš na jeden okruh všechno, takzvaně? Možná. Mhm. Já mám rozsázeno. Já taky. Já také. No tak si to pojďme říct asi. Tak jo, kdo začne? Začnu. Začni, Vojto. Začni. Já jsem to rozsázel takto. Zlato 2 body, Pokémon 2 body, voda 3 body a Kanye West 1 bod. Vidím, že Kanye mu věříme bodu úplně stejně. Je to tak. Já jsem dal na žvíkačky 5 bodů, na zámky 4 body, na vodu 5 bodů a na Kanyeho Vesta 1 pěkný bodík. Já jsem na žvíkačky dal 2 body, na zámky 1 bod, na zlato jsem dal 3 body a na Pokémony jsem dal 8 bodů. Honza si věří na Pokémony. Honza si věří na Pokémony. Tak jo, tak když už tady sedím, tak já vám asi přečtu ty dvě otázky. No tak pojďme, tak pojďme do nich. Pojďme na to. Žvíkačky pojďme a zámky. Žvíkačky, zámky. Já jako doufám, že třeba zámky budou prostě takové ty jako prostě ve dveřích. Ale mám takové tušení, že ne. První otázka. Okruh žvíkačky na Honzu. Honzo, co se žvíkačkou udělal Chad Fell v roce 2004 a zapsal se tak do Guinnessovy knihy rekordů? Žvíkal ji nejdelší dobu. Není to tak, Kubo, akademicky bys něco zkusil? Já nevím. Ne, asi nic. Já mě napadí samý uchylárny, co by se to žvíkačkou dali dělat a ty jsou nepublikovatelné. Tak potom off record si můžeme jo, jako jo, říct. Pak si nebo ukázat. Chad Fell nafoukl největší bublinu na světě. Okay. A tím se zapsal do Guinnessovy knihy rekordů. Za žvíkačky teda máš minus. Minus 2. Kubo, okruh žvíkačky. Jsi připraven? Kolik máš sazeno na žvíkačky? 5 bodů. Jako hodili by si žvíkačky. 3. června 1965 si první žvíkačka splnila dětský sen mnoha lidí na světě. Měla co dočinění s muži Jamesem McDivittem a Adam Whiteem. Co se žvíkačce podařilo? Dostala se do vesmíru. Yes! To je správná odpověď. Kuba získává 5 bodů za žvíkačky. Ach jo, tak to jsem potřeboval. To je dobrý. Protože já prostě cítím u Honzy 8 bodů na Pokémony, že vyjde, jo, protože prostě si na to věří, tak já musím, no. Dobrý, jsem úplně nervózní teďka. Jo, to já se nedivím. Já taky. Pojďme pokračovat dále. Honza, zámky? Chtěl jsi ještě něco říct? Jo, já jsem chtěl, aby Honza měl zámky špatně, jenomže Honza to má jenom jeden bod sazen, jak se tak koukám, tak to je dost málo. No, uvidíme. Honzo. Vojto. Poznej zámek podle popisu. Je třetím nejnavštěvovanějším zámkem v Jihočeském kraji. První písemná zmínka pochází z roku 1465. Podle pověsti získal zámek svůj specifický vzhled, když čert unesl nevěřící zámeckou paní, kterou na zámek přivedl rytíř Kába. Já mám teďka přesně takový ten jako Kubův pocit s tou Nirvánou, který tady dneska zmiňoval, ale já řeknu zámek Valtice. To není správná odpověď. To není v Jižních Čechách, na Jižní Moravě. Akademicky, Kuboj? Mně napadá Červená Lhota, ale tento není. Je to Červená Lhota. Červená Lhota je správná odpověď. On je až třetí nejčastěji navštěvovaný v Jihočeském kraji. Ano. Myslím se, že je mnohem populárnější. Ale pravda je, že v tém Jihočeském kraji těch zámků je hromada. Je tam hromada, přesně tak. Kubo! Kolik ty máš na zámky? 4. 4. No potřebuju. Já potřebuju teďka všechno ty první tři otázky mít správně. Tak. Kubo, poznej zámek podle nápovědy. Mm-hmm. Punks Not Dead, vy volové.
Punk's not dead, vy volové. To napětí by se tady dalo krájet. Honzo, víš to? Ne. Já nemám vůbec. Takže teďka, omlouvám se všem posluchačům, budu muset teďka na to jít analyticky. Tohle zní jako hláška z nějakého filmu, jenomže z filmu, který já neznám. Je to nějaký český film typu třeba Samotáře, nebo něco takového. Není to tak, Honzo, nemáš... Počkej, já... A on to ještě nedovařil. Já jsem ještě nedovařil. Samotáři nejsou název zámku. Já jsem ještě, to nebyl název zámku. Já si něco typnu na konci. Jo, tak to něco typnu. Dobře, tak já řeknu zámek Karlštejn. Not even close, Honzo, akademicky? Ne, já nebudu říkat nějakou hovadinu. Je to punková skupina Vysací zámek. Jo, takhle. To je taková Menzlova kulišárna. Kluci, já to nechápu, proč to s váma dělám. Já vás vlastně po každém díle přestávám mít rád. Jo, pak to trvá nějakou dobu, než zase natáčíme, zase se vydáme, je to všechno v pohodě, pak natočíme díl a já vás prostě nemám rád. Jo, protože tohle je fakt prostý, hej. Proč hej. Punk's not dead, vy volové? No, protože to je punková skupina a to je jakoby jejich takový, ne slogan, ale něco, co jako křičí na koncertech a jako je to něco, co je úplně jako definuje. Dobře. Ale hlavně jako já jsem to prostě trošku jako předeslal, že by to mohl být zámek nejenom jako prostě nějaké sídlo, ale že by to mohl být jako zámek ve dveřích, což jako vysací zámek. Mě to taky napadlo, ale potom, co ty jsi měl červenou lhotu, tak už jsem tímhle směrem úplně přestal uvažovat. No. Moje chyba -4. Vysací zámek se objevil. Dva okruhy máme za sebou a za soutěžit se jdu i já. Honzo, je to tady tvoje. Tak a jsem zpátky na moderátorském křesle já a máme tady další dva finálové okruhy. Prvním z nich je voda, méně bodů má Vojta, takže první otázka pro Vojtu. Vojto, má otázka zní, jaké pH má destilovaná voda? Destilovaná voda. Nevím. Ano. Nedívej se na mě, jako bych ti měl poradit. pH bude mít 0. A to není správná odpověď. Já se zeptám, Kubo, akademický tip? Můj akademický tip by byl taky 0. Ale tak když ne 0, tak 1. To by také nebylo správně. Má pH 7, neboli neutrální. pH je stupnice, která má hodnoty 0 až 14. Na stupnici 0 až 7 najdeme kyselé látky, na stupnici 7 až 14 najdeme látky zásadité a uprostřed na neutrálu je právě destilovaná voda. pHčku se také říká česky potenciál vodíku nebo vodíkový exponent. Pojďme. Jo, už jsem to slyšel, no. Pojď. Takže máme tady druhou otázku pro Kubu z tématu voda. Potřebuju, nutně. Kubo, jakou hustotu v kilogramech na metr krychlový má voda v kapalném skupenství? Dávám ti toleranci plus minus 3 kilogramy na metr krychlový. Metr krychlový je 100 krát 100 krát 100 centimetrů. To znamená, to je 10 krát 10 krát 10 litrů. To znamená, to je 1000 litrů. Takže já řeknu 1000 kilogramů. Yes! Seš v toleranci, Kubo. Ta skutečná hodnota je 997, ale obvykle se udává, nebo ten obvyklý údaj, který se dává, je 1000, proto jsem tam tu toleranci dal. Její hustota se samozřejmě mění i v závislosti na skupenství. Hustota ledu například je 917 kg na metr krychlový a hustota páry je přibližně 0,588 kg na metr krychlový. Jsem chtěl já tuto otázku. To jsi chtěl ty, ale nedostal jsi. No, bohužel no. Máme tady další tematický okruh, kterým je Kanye West. Jak se tady mezi žvíkačky zámky vodu dostal Kanye West? Nevím. On tam se připletl. No. Pojďme na otázku pro Vojtu. Mm-hmm. Vojto, jak se nazývají boty, na kterých spolupracoval Kanye West zprvu se značkou Nike a posléze se značkou Adidas? To je úplně okruh mimo mě, boty mě v podstatě skoro vůbec nezajímají, ale vím, že ty boty jsou známé, určitě jsem ten název slyšel. Tak nám ho určitě řekneš? To je nějak... Kanye West, Jordany to nejsou, ale jsou to...
Nevím, já něco musím říct, ale... Jako nemusíš, můžeš říct nevím a nemusíš... Jako... Ale já to někde mám, tu informaci. Žabky. Já něco na to musím... se vyplatilo si počkat. Jo, jo, já něco musím říct, nechci to nechat na slově, nevím, řeknu žabky. Takže jsou to Yeezy, které jsou odvozené od jeho přezdívky, kterou má pouze je. V říjnu 2022 byl na společnost Adidas vyvíjen tlak, aby ukončila spolupráci s Kanye Westem pro jeho rasistické a antisemitistické poznámky. Kanye West na to reagoval slovy: já si můžu říkat, co chcu, a Adidas mě nikdy ukončit nemůže. A proto na konci října 2022 Adidas ukončil spolupráci s Kanye Westem. No, samozřejmě to byla pro Adidas citelná ztráta, protože tyhle ty boty představovaly až 10% jejich ročních obratů a přišly tak až o 2 miliardy dolarů ročně. Jo, ale morálně zvítězili. Ale morálně zvítězili. Tým Adidas. Ale uvidíme, jestli morálně, anebo i celkově zvítězí v dnešním kvízu Kuba, protože otázka pro něj. Která celebrita byla v letech 2014 až 2022 manželkou Kanyeho Westa? Jo, já nesnáším bulvár a vůbec mě to nezajímá, takže nevím. Takže řeknu Kim Kardashian. A řekl bys to naprosto správně. To je, ano. To je prostě typ, no. Mají spolu 4 děti, mají spolu North West, Saint West, Psalm West a Chicago West, kterým musí Kanye West po jejich rozvodu z roku 2022 platit alimenty 200 tisíc dolarů měsíčně. Kim pak chvíli randila s americkým hercem a komikem Petem Davidsonem a nyní by měla být single a plánuje být single až do konce roku 2024. Takže Vojto, vzhledem k tomu, že jsi single, tak kdybys to chtěl zkusit na Kim Kardashian, tak je cesta volná, jo? Jo, jo, jo. Já si asi zvolím cestu jako neplatit ty alimenty a jako... No teďka bys si byl na straně příjemce. No jako jo, jasně, ale ono se tam může cokoliv jako zvrtnout. Jasně, chápu, no. To je hodně tenký led tohle. Nicméně pojďme od tenkého ledu na něco, v čem se cítíme pevnější, a to jsou nejrůznější otázky, protože já teďka tady na svoje místo, na kterém teďka dočasně sedím, pozvu Kubu, který má připravené ještě další dva finálové okruhy, které to možná dneska ještě rozhodnou. Jdeme na to. No a jak to začalo, tak to taky skončí, a to je mnou na pozici moderátora. Máme za sebou poslední výměnu a před sebou poslední 4 otázky na 2 tematická kola, kterými jsou zlato a Pokémon. Pánové, ještě pořád je všechno otevřené a uvidíme, jak to celé dopadne. Méně bodů má Vojta, proto bude začínat. Vojto, kolik máš sazeno na zlato? 2 body. 2 body. Vojto, já se tě ptám, jak se latinsky řekne zlato? Já vycházím z té zkratky, která je AU, a bude to něco jako aumonium. To ti nemůžu uznat. Honzo? Je to aurum. Je to aurum. Je to aurum. Hmm. Jak jsi sám řekl, chemická značka AU. Honzo, otázka pro tebe za 3 bodíky. Jsem to zkusil, no. Zkusil, no. No, ale bylo to lepší typ než žabky. Jo, tak to rozhodně. Honzo, která asijská země byla v roce 2022 největším producentem zlata na světě? Mm-hmm. Která asijská země byla největším producentem zlata na světě? Já jako tohoto nevím. Takže prostě tipnu, když si prostě projíždím v hlavě prostě ty ekonomiky a jak prostě rostou, já tipnu Indie. Hmm. Byl to ten tvůj druhý tip. To znamená... Já jsem měl 2 typy? Mm-hmm. To víš víc než já. Japonsko? Ne, Čína byla. Čína. Myslel jsem, že tvůj druhý tip bude Čína. Čína 330 tun vytěžila v roce 2022. Hned těsně za ní Austrálie 320 tun a Rusko 320 tun zlata za ten jeden rok. No, to zabolelo. To zabolelo. Tak jo, jdeme na poslední 2 otázky ve finále.
ve finále první řady podcastu Quiz Please. Děkujeme, že to s námi držíte. My nevíme přesně, jak dlouho tenhle díl trvá, protože jsme se hodněkrát vyměňovali a bylo tam hrozně hodně pauz. Ale předpokládám, že už teďka hodně přetekáme do basketbalu. Děkujeme moc, že to s náma držíte až takhle do úplného napjatého finále. Vojto, jak se jmenuje druhá fáze Pokémona Pikachu? Tak já jsem se teďka dozvěděl, že oni mají nějaké fáze. Jo, takhle, aha. Takže řeknu zimní spánek. Dobře, zlaté žabky, hele. Jo, nejsi fanoušek Pokémonu. Ne, nikdy jsem k něm neměl blízko. To je škoda. Tak jo, správná odpověď je Raichu. Raichu. Raichu má číslo 26, je to konečná fáze Pikachu, který má číslo 25. Mm-hmm. Honzo, jestli jsi vsadil 8 bodů, předpokládám, že se v Pokémonech vyznáš a tuhle otázku budeš vědět. Já se tě ptám, jak se celým jménem jmenuje hlavní postava seriálu Pokémon, která trénuje právě Pikachua? Je to Ash Ketchum. Ash Ketchum. Je to trenér Pokémonu narozený v Obláskovém městě. V 10 letech se vydal na svou Pokémoní cestu s cílem stát se nejlepším mistrem Pokémonu všech dob, což se mu po nějakých asi 500 milionech dílů nakonec opravdu povedlo. Honza si připisuje 8 bodů a pánové, já nevím, jak to dopadlo, teda takhle tušíme, kdo je na třetím místě, ale to... Cože? Ale jak to dopadlo mezi mnou a Honzou, to nevíme. Takže Vojto, shrň to. Já to teda shrnu, tak já to tady mám, to řeknu tak, jak to mám na té tabulce. Mám tady zlato, minus 2, Pokémon, minus 2, voda, minus 8, Kanye West, minus 1, na začátku jsem měl 8 bodů, minus 8 plus 8 je 0. Takže tak, takže to vychází. V komentářích se nám objevil už v předchozích dílech komentář. Druhá série bude Vojtová. Druhá série bude moje. Takže si za týden už znalaďte znova Quiz Please, protože už za týden začínáme prvním dílem druhé série, který ovládne Vojta. No rozhodně, kdo jiný. Dobře, ale každopádně, jak je to teďka mezi námi, Honzo? Takže já jsem měl na začátku 14 bodů. Na žvíkačkách jsem přišel o 2, mám 12 bodů. Na zámcích jsem přišel o jeden bod. Takže mám 11 bodů a o 3 jsem přišel na zlatě. Takže mám 11 minus 3 je 8. Ale 8 jsem získal díky Pokémonům a mám 16 bodů celkem. 16 bodů celkem, takže já už vím, jak to dopadlo. Já jsem měl 15 bodů. Ze žvíkaček jsem získal 5, to znamená 20. Na zámcích jsem 4 ztratil, to je 16. Na vodě jsem 5 získal, to je 21, a na Kanye Westovi jsem naprostou náhodou ještě jeden bod získal. Takže mám celkem 22 bodů a to znamená, tak si to odpal, Kubi, že jsem se stal vítězem první řady podcastu Quiz Please. Mám z toho opravdu upřímnou radost a teďka, pánové, vyplňujte prostor, než já otevřu tuhle lahev plnou šampaňského. Tak jak jako Kuba se mu docela dařilo jako v průběhu celého půl roku, celé sezóny, tak teďka se mu nepodaří otevřít šáňu. Já to úplně vidím, to je to vždycky takové. Ale víme, že druhá série nám začíná už příští týden. Ano. To znamená, že nebude to takový ten typický netflixovský seriálový případ, kdy se dokoukáte na tu první řadu a hrozně moc se těšíte na tu další řadu, ale čekáte půl roku, než se to natočí. Tak já bych chtěl jenom říct, že to příští týden. Ne, nebudu to potřebovat, protože tady mám prostě hromadu techniky a pokud chceme ještě pokračovat v Quiz Please, což doufám, že vy chcete taky s námi, tak to se pokusím to tady všechno nezlít. A... Jupi! Což se mi úplně nepovedlo. Ale je to mimo techniku. Je to mimo techniku a já jsem celý potřísněn šáněm. Zapněte si, pokud jste to doteďka poslouchali v audiu, tak si dá zapněte. Já jsem celý mokrý, mám na sobě sako, mám na sobě kravatu a mám na sobě šáně. Ale za vítězství to stojí, ne, Kubo? Jaký je to pocit? Je to skvělý pocit. Pánové, připijte si se mnou. Tady takhle z lahve. Předáváme si lahve, jako by nám bylo 15. Je to tak? Ježišmarja. Tak mě bylo 15 loni, že? Jak víme. Tak jo. Tak Kubo, gratuluju. Děkuju moc. On zase z toho zakucká. Je to pozor, je to velmi tvrdé šáno. Je to prostě... Je teplé a je hnusné. Je to brut, je brutální. Je to brutální. Já jsem, možná to na té kameře ani není vidět, já jsem úplně kompletně mokrý. Ale vypadá to, že technice se tahle výstřik vyhnul. Tak jo,
Dámy a pánové, děkujeme moc, že jste s námi strávili 22 dílů první řady. Budeme se na vás moc těšit v příštím týdnu, kdy začínáme s čistým štítem 0, 0 a 0. To jsme my tři, Vojta, Kuba a Honza. Koukněte na nás na Facebook, na Instagram, na TikTok jako Quiz Please, všude tam jsme. Samozřejmě mrkněte i na web www.quizplease.cz, kde najdete otázky nejen z tohohle dílu, ale také z těch předchozích. Děkujeme moc za vaši přízeň. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj, mějte se krásně a sledujte nás dál a sdílejte nás, budeme jenom rádi. Já vám děkuju, pánové, za tuhletu první sérii, která byla plná zajímavých otázek, zajímavých odpovědí a těším se, co přinesou série další. Mějte se, ahoj.